Zraj. Jsem safe. Nikde nejsem, kořičku, nikde nejsem. Ty vole, pičo, ne! Prosím, kurva, ne! Pomoc mi do prdela. Ale dost už! Pina jedna! Tak to bylo úplná hladně, protože já měl plnou protection. To je kuno. Zones. Bloody hell! I am. Ne, ani na to nemyslit, ani na to nemyslit, čuráku, ani na to nemyslit. Teda se mi těma pochovala. I'm going to strangle you with my bare hands. Tak. Ne, sorry. No! Ty vole, pičo, jeď! Nebole, nesete mě! Mám mu tak dva pížusové, vole, ujdou. A on se tenhle ten čerok, ty vole, jsem přilítne. Nebole. Kámo, co jste tam všichni po mně, haló? Nezabijte. Kámo, tohle není Amerika do piči. Tohle není Amerika, kámo, tady si nebudu zotočovat černí. Vytiráň, tohle není Amerika, běž do piči, vole, s tou dobou už jsme skončili, tady nebude oprosty černá. Já to nová vláda nebude, vole. Já jsem si tady zase. Karta mu. Kámo, já jsem se stáhnul. Já se nemůžu hejbat. Incoming! To je prvé, já nemůžu se hejbat. Myši! Nebude ten sniper. To je v píči, já bych viděl tu takovou tu sračku na notebooku. Until you're dead! Oh, I'm gonna Ne, ti to půjde, nebo ne. Ne, ne! Píčo! Ty vole, já jsem zrysl. To máš. Tak mu hodí do hry. Co to je, ne, nechte mi pokoj! Nechte mi pokoj! Hurt. The control point has been contained.
tested. Kam s tím? Když to ještě baví ulepení mě, ty hovado! Tož. Vole, tady žádný kolonik zase ve mně nebudu, vole. Teď do prčí zase nerozmnožu. Kámo, ne do piči, ne! Jdi do prdele, vole, už to se kterou dělaj! Vole, pičo, ne, ne. The way you do it! I need some help! No! Ty vole, ještě prostě normálně langy a dopisy dají ještě moje jméno a ty vole, celý red team bude já a ty vole moje jméno. Co se stalo? Já chytil lagy. Lagy, dejte si prosím tě taky, dejte si prosím vás taky moje, no ať jsme tady celý red tým jen já. Hey, ice. Já brána, kam dáš si prděl? Ty píču jebe, vole, jsem aktivoval čáš a on mě ho vyjebal. Ty chceš hovali? No hovno. Ty tě vole dopy, Langi, ty jsi taky moje jméno, ať bude to máme celý red team, ty vole, jenom Mikel. Skončil jsem teď na chvíli safe. Teď jsem na chvíli sej. You are all dishonorably discharged. Give a hand! Polečíme! Tak nic. Přelítnu, vole. Dej čas, jo. Ahoj. Takže tam nejde přejít nekrošperek, vole, z té druhé fontánky, já se naseru. A měl jste pravdu, seš tam! Já
Žádný hečel, prosím. Děkuju. That's the way you do it! Já jsem tohle blbě. Ne, prosím. Na se. Pojď. Yes. Tak Mario, kukota zabijeme, vole. Neviděl jsi mě, Fire, neviděl jsi mě. That scores a bloody star! Yeah! Já jsem to asi nic neudělal. I feel like every bone in my body is broke. That is child. Já po tom tečku. Ne vole malý, kudu neser mě. Vole jo. A do píči. Ne ano. Jo, já mám nejde po tom píči. Game kill. Já ti dám tu vole, já vyjdu tomu mačí, co si koko. Já to kurva nevím, jak to jsem zase dělá, vole! Spirit! Nice shot, man! Come on! Já nejdám. Buďte to tam si vodil! Počkat, můžu mi něco poslal to přijde.
zabijeme ty hovinu. Oh, I'm gonna beat you so hard, you'll have a twitch! Soldiers spy! The soldiers are bloody spy! Yes, sir! Boom! Hold on, them lads! Get me, girl! Proč to mluvám? That's the spirit! Yes! I already don't... Oh, well, all right! Imagine I hadn't been drunk. Nice shot! Freedom! Nechal bych na kůru. Tam je to We are a sorry bunch of losers! Nezabijeme ty hovno. Jo, zabij ho, klona. Nezabiješ. Tak už, Krvé, tam chceš bylo asi čekat! Já nevím, jak tam chcete oba dva jako čekat v té vodě. Ale jako klidně si čekejte v té vodě, jak dlouho chcete, ale já už tam dám nevím. Tam došel teda velice brzo. Špinavý, to má na skauta, tak jim nevím vyšrat. Prdele! Já na toho byl zmrda vkazný. Kdy se ty žádný jde na skauta? OK, tak nám jsem se mě kill. A pak to odskočím. Bloody brilliant!